Vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování našeho pořadu nad postřehy občanů. Dnes jsme si pro začátek vybrali místo v terénu. Za námi je dnes osiřelá pláň v Lukrské ulici, na které se začíná budovat podnikatelský park Milevsko. Jsem za to moc rád. Pro fančmekry chci jenom říct, že ty zemní práce jsou velmi intenzivní. Přesune se asi 15 000 kubíků zeminy, takže to je veliké. Práce jsou pro tuto chvíli zastaveny, protože potřebujeme přeložit komunikační datovou síť firmy CETIN a až to bude hotové, budou pokračovat zemní práce. Předpokládáme, že práce na páteřní komunikaci podnikatelského parku by měly skončit zhruba za půl roku, někdy v říjnu. Očekáváme, že se přihlásí dost zájemců. V současné době jich máme 5 a ten postup je následující. Přihlásí se u nás na úřadě, jejich žádost jde na Ministerstvo průmyslu a obchodu, to posoudí, zda ta žádost je adekvátní, potom prochází investiční komisí Rady města, Radou města a finále mají na starosti naši zastupitelé, kteří řeknou, že tato firma by měla být ozdobou podnikatelského parku Milevsku. Dalším, který vám o naší budoucí průmyslové zóně poví více, je radní pro investice města Milevska, pan doktor Martin Kupec. Dobrý den, nacházíme se na místě budoucího průmyslového parku v Milevsku. Jak vidíte, zemní práce už byly zahájeny a podařilo se nám v posledních 2 letech získat významnou dotaci Ministerstva průmyslu a obchodu na tuto akci ve výši 14,5 milionu korun a podmínky, které jsou na tuto dotaci stanoveny, jsou velmi příznivé pro uchazeče. V současné době probíhá vlastně souběžná druhá fáze výstavby průmyslového parku a to je vlastně přihlášení všech možných zájemců, kteří by měli zájem zde v Milevsku o tuto průmyslovou zónu, měli by zájem zde mít své podnikatelské sídlo a možnost zde podnikat nebo provozovat nějakou živnost. Tyto zájemci se můžou hlásit na městském úřadě v Milevsku. Rád bych dodal, že od nového průmyslového parku v Milevsku si slibujeme zejména příliv nových pracovních míst. Náš průmyslový park není velký, nepatří k těm největším, je kolem 5 hektarů, takže tomu odpovídají i ty představy a přání ohledně počtu případných nových pracovníků, které bychom považovali za úspěch a které odhadujeme v řádu několika desítek nových lidí. Zároveň určitě bych rád ještě zmínil to, že ideální představa vlastně rozmístění a firem, které by tady měly být, by měla být nějakém mixu místních podnikatelů a samozřejmě i nějaké nové společnosti, která dosud v Milevsku nepodnikala, přijde zvenčí a bude určitým podnikatelským i pracovním oživením pro zdejší město a zdejší region. Dámy a pánové, teď už v klidu a v teplé kanceláře můžeme pokračovat na našem pořadu nad postřehy občanů. Dneska jsme začali trošku netradičně tím větším tématem a to určitě podnikatelský park je. Takže pojďme na vaše otázky, odpovědi, na informace z úřadu. Jsem rád, že nám pořád voláte. Nejvtipnější váš dotaz, nebo spíš takové upozornění, že prý mám na stole příliš velký pořádek. To je pravda, ale jenom díky televiznímu natáčení, jinak je tady nepořádek. Tak to je odpověď na váš první podnět. Taky nám telefonujete a ptáte se, jestli do budoucna bude dostatek témat. Já si myslím, že jo, že Milevsko je živé Milevsko a těch témat bude dost. Jenom na dnešní den budeme muset nějaké vynechat. Ještě se vám neřekl, že 19. dubna pondělí a abyste si přesně zařadili taky časově, kdy tento pořad natáčíme. Tak,
K očkování jednu věc. Na začátku jsme se tady trošku přeli v Milevsku a pochopitelně jsme žádali Jihočeský kraj o možnost, aby se v Milevsku také očkovalo. Nechci říkat velkokapacitně, to dělají skutečně ta největší centra, ale aby to šlo. Nešlo to a nepůjde to ani po zasedání Jihočeského kraje krizového štábu, který rozšíření očkovacích míst zatím neschvaluje. A důvodem je dostatečnost očkovacích kapacit v Jihočeském kraji stávajícími velkokapacitními očkovacími centry. Dnes nás čeká video s panem hejtmanem. Pan hejtman tak jednou za 6 týdnů má videokonferenci ze starosty všech obcí s rozšířenou působností, takže dneska to bude předmětem. Asi se na to zeptám, ale řekl jsem to celkem jasně, jak to vypadá. Pokud jde o situaci COVID v Milevsku, v jižních Čechách se to hodně lepší, v Milevsku zatím pořád se držíme kolem 100 nakažených. Dnešnímu ránu jich máme 95 a celé to ORPčko naše, to okolí Milevska, má 144 lidí. Takže klesá to, ale v Milevsku pořád méně, než bychom potřebovali. Vzpomínáte si loni v březnu, byli první 2 nakažení v Milevsku, jeden v Bernarticích, kolik nervů to všechny občany stálo. Dneska máme 100 a bereme to jako normální věc, ale ona zdaleka normální není. Na druhou stranu, když tedy říkám, že se to zlepšilo a nebudeme to podceňovat, tak jsme otevřeli trhy. Minulý čtvrtek začaly ty standardní trhy. Neříkám, že tam bylo moc lidí, ale jak jste viděli dneska z podnikatelského parku, to aprílové počasí se nás tedy drží tentokrát celý měsíc. Takže možná i kvůli počasí nepřišlo tolik firem a nepřišlo tolik klientů trhu, jaká byla standardní náplň třeba z Milevského náměstí, ale to se určitě zlepší. Další zpráva je, že od tohoto týdne, od tohoto pátku, už se rozjíždějí i farmářské trhy. Takže jednou za 2 týdny farmářské trhy. Vím, že tady bude prodejce masa, nějaké svíčky, sirupy a tak dále, takže se máte na co těšit už tento pátek. Jsem rád, a přišlo to trošičku jako takové dubnové nadělení nebo dárek dubnový. Od minulého týdne jste si mohli všimnout, že se rekonstruuje pravostranný chodník v Havlíčkově ulici. Já jsem za to moc rád, jako ostatně všichni radní, protože ta pěší zóna v této ulici je vlastně hlavní propojovací komunikací mezi sídlištěm a starým městem, jestli vás takhle ten název neurazí. A já jsem rád, že ten chodník, který tam byl v kritickém stavu, bude perfektní, bude se zámkové dlažby. Měl by být hotov do konce dubna. Práce provádí služby města Milevska. Mělo k tomu dojít trošičku déle, ale protože služby si vyšetřili čas a kapacitu, tak v podobě tohoto dárku začali přestavovat chodník už minulý týden. A těšme se na to, až i maminky z Kočárky, starší lidé a všichni, kdo tam budou chodit, budou mít k dispozici úplně nový chodník. Služby to dělají dobře, všimněte si, že rozkopali jenom půlku ulice, ne celou, a ty opravy nebo tu rekonstrukci provádějí na jedné půlce, až ji budou mít hotovou, rozkopou druhou půlku a provedou dokončení práce. Takže Havlíčkova, jak se říká, bude odfajfkována a my můžeme přejít k dalšímu tématu. O víkendu jsem se byl podívat na našem hřbitově, už několik týdnů. Tam jsou odmontované ty drátěné ploty podél silnice na Přeštěnice. Jsou v rekonstrukci, takže nás čeká zase další část té hřbitovní, ne vyloženě zdi, ale tentokrát plotu. Těším se na to, až to bude hotové, zase to trošku zkrášlí náš hřbitov. A přemýšlel jsem, čím trochu zpestřit to naše vysílání, a říkal jsem si, možná bychom občas, když bude dostatek času, mohli dát téma, jak to vypadalo na některém místě před několika lety a jak to tam vypadá dnes. A pokud jde o hřbitov, tak jsem nemusel vůbec chodit daleko a všiml jsem si autobusové zastávky, která, jak vidíte na obrázcích, vypadala ještě před několika lety zoufale, a dnes není to žádný luxus. To přiznávám, ale určitě to nevypadá špatně. Takže vidíte, to Milevsko se někam posouvá. Někde to jde skutečně velmi pomalu, ale vidět to je.
Minule jsem vás informoval, že městský úřad navzdory neustálým vládním opatřením půjde do terénu. Půjde 22. dubna, to znamená tento čtvrtek, na standardní a tradiční jarní brigádu. Začneme asi od 1 hodiny odpoledne a budeme se snažit uklidit okolí skládky v Jeničovicích. Podíváme se ke hřbitovu. Určitě nás objevíte na Píseckém předměstí a u takzvaného Suchanova nebo Suchaňáku. Pomůckami nás vybaví odbor životního prostředí a tvrdí, že těch pomůcek mají dost. Takže my vás nechceme nutit vzhledem k situaci, která tady je, ale kdyby někdo našel odvahu, věřte, že by nám to dodalo větší chuť k práci. Tak jste srdečně zváni. Poslední věcí, kterou vám chci říct, je záležitost úřadu. V nejbližších dnech chci vyhlásit výběrové řízení na nového tajemníka úřadu. Už přes 5 měsíců ho tady nemáme a je potřeba, aby v nejbližší době se nám někdo přihlásil, zvítězil ve výběrovém řízení a převzal tu pozici, kterou teď zastávám já. Na to se váže ne vaše otázka, ale někde jsem se dočetl, že ten starosta, když dělá i toho tajemníka, že dělá za 2 platy, tak vám chci říct, že to není pravda. Dělám to za ten plat starosty. Dělám to rád, ale už cítím, že se blíží doba, kdy už by to měl převzít někdo, koho vybereme. A ptáte se, jestli starosta, místo starosta berou nějaké odměny. Na to vám odpovím, bohužel žádné odměny nebereme. Tak a tím splavíme příjmy vedení města možná jednou provždy. Minule jsem vám ukazoval některé fotky, jak parkujeme v ulicích, kde je zákaz zastavení na příslušný den. Služby města tam hodlají uklízet a s nějakým x denním předstihem umístí na začátek ulice značku zákaz zastavení a pod ní je datum. Schválně jsem včera vyfotil tuto značku u lékárny Aspázie v ulici pod stadionem. Takže ta první fotka, kterou vidíte, je z neděle 18. dubna a s napětím jsme očekávali, jak to bude vypadat v pondělí 19., kdyby tam služby města měly vyjet dělat úklid. A podívejte se, jak to skončilo. Milí přátelé, dovolte mi, abych vás informoval o výsledcích zasedání Rady města. Ta zasedala minulé pondělí 12. dubna a mě tam těší několik rozhodnutí, která byla učiněna, protože by nám to do budoucna zase mohlo trošku pomoci. To asi nejpříjemnější rozhodnutí bylo to, že v Bažantnici od viaduktu až k mostku v Klášterní ulici bychom mohli v dohledné době vybudovat chodník. Já vím, že řeknete, proč chodník, když se může přes Bažantnici dolů a kolem Lávky, přes Lávku nahoru ke Klášteru, když může někdo přeběhnout tu super nebezpečnou křižovatku u Milevského potoka, a aniž by dále šel po chodníku, tak se dostane na hřbitov druhou stranou. Ale já si myslím, že to je dobrá zpráva. My jsme dostali možnost, že můžeme získat dotaci na realizaci tohoto chodníku. A o co půjde? Když byste šli od viaduktu ke Klášteru, tak by to byl levostranný chodník. My letos bychom nechali zpracovat projektovou dokumentaci a přes svazek střední Povltaví bychom mohli žádat o dotaci až 95%, což by bylo vynikající. Ať je to jak chce, tak bychom měli bezbariérový přístup až ke Klášteru. Co bude potom dál, to je otázka, ale byla by to dobrá výchozí pozice, že všichni by se dostali ke Klášteru a na to konto ke hřbitovu bezbariérovou cestou a také bezpečnou. Navážu hned dál, protože si všimněte, že nedaleko od toho Klášterního mostku je další velice nebezpečné místo k přecházení, které vy používáte. Včera jsem tam schválně svodidla přelézal, protože lidé tam lezou Jarlochovou ulicí, přelézají svodidla, která jsou vysoká, odhaduje 80 cm, a přes tu 9-metrovou vozovku a s botami plnými bahna, pokud je sezóna, jako je teď, přebíhají tu silnici. Já mám k tomu velkou úctu, protože to jsou gymnastky, které tam přelézají.
ale je to neskutečně nebezpečné. A argumentovat tím, že se tam ještě nestalo nic, je celkem liché a to člověka nesmí zajímat, když chce, aby lidé chodili bezpečně. Tak to je jedno místo, to jsou ta svodidla. A to druhé místo už jsem zmínil, to je ta křižovatka. Vy jste nám vyčítali, že jsme tam neudrželi ten přechod pro chodce. Neudrželi, přiznám se vám, že tenkrát nám tam sfrezovali vozovku, aniž by to městu nahlásili. A podle nových zákonů už tam nelze ten přechod obnovit. Takže to zkrátka nedopadlo. Jediné, co nám nabízejí, vybudovat tam za vlastní prostředky lávku. Umíte si to představit, že přes tu obrovskou křižovatku vede lávka, spoustu schodů nahoru a spoustu schodů dolů. O tom, kolik by to stálo, ani nechci říkat, protože pokud jde o bezpečnost, tak to nemůžeme asi měřit penězi. Ale tímto chodníkem bychom si, myslím si, velmi pomohli. A když už mluvíme o chodníku a svodidlech, tak už jsme téměř na Klášterním mostku, který mi letos opravíme. Opravíme ho takovým způsobem, jaký si vyžaduje, protože on nevypadá špatně. On teď je zbaven omítky, takže vypadá jako takový starobylý kamenný most, jenomže takhle by to nemělo být. A my letos vezmeme 2,2 milionu korun z daní a opravíme ho. Máme na to podanou taky dotaci na Ministerstvo místního rozvoje, která dosahuje až 70%, ale ještě není rozhodnuto, zdali ji dostaneme nebo ne. V květnu, pokud dobře dopadne výběrové řízení, bychom měli začít stavět nebo řekněme rekonstruovat a v měsíci září by ten mostek měl být zase otevřen a použitelný. Jediná změna, která tam nastane a souvisí s tím chodníkem, bude, že ten na tom mostku bude chodníček. Bude také na levé straně. Není pravda to, co se někde píše, že tam bude, že bude jednosměrný. To není pravda. Bude obousměrný, to znamená, bude tam obousměrná komunikace, ale jednopruhová. To znamená, auta si tam musí dát přednost. Na tom mostku se předělá hydroizolace, udržovací práce, takže bude dobře vypadat a plus bude obsahovat ten chodník. Takže se těšíme, že toto místo od viaduktu až ke klášteru bude, řekněme, sanováno a ve stavu, jakým by mělo být. Nezapomínáme na místní části. To se píše ve volebních programech všech stran a hnutí, které vás jednou za 4 roky žádají o důvěru. Je to tak. My se snažíme nezapomínat i v reálu, a tentokrát se jeden z bodů Rady města Milevska týkal i naší místní části Dmištice. Více vám o tom poví pan místostarosta Michal Horek. Vážení přátelé, krásný dobrý den. Rád bych zde pohovořil na téma zrealizovaných akcí v místní části Dmištice. Z kraje loňského roku jsme řešili problém se statikou budovy stodoly v centru Dmištice, kterou město v minulosti společně s budovou staré knihovny odkoupilo a kde hrozilo jejímu samovolnému zřícení. V únoru loňského roku došlo k veřejnému projednání ve Dmišticích, kde se tamní obyvatelé shodli na tom, že by tuto stodolu rádi přestavili na pergolu, která by následně sloužila k sousedskému setkávání. Na samotné realizaci jsme se domluvili s truhlářskou firmou ve Dmišticích, která do akce zapojila i tamní obyvatele. A samotná akce vyšla zhruba na 300 000 korun. Díky aktivitě sboru dobrovolných hasičů je akce po téměř roce dokončena. O uplynulém víkendu proběhlo osetí travou a místní se mohou těšit na prostor, kde budou moci pořádat své veřejné akce. Moc bych si přál, aby jim to co nejdříve umožnila i samotná vládní opatření. A budeme věřit, že tomu tak bude s příchodem teplého počasí. Nezapomínáme samozřejmě ani na další místní části. Jako příklad uvedu výstavbu pergoly ve Velké, kde se obyvatelé díky zapojení se do participativního rozpočtu mohou také těšit na nové místo k setkávání, anebo na místní části Něžovice, kde mají
obyvatelé nové herní prvky a mobiliář. Na tuto středu jsem pozván také do místní části Klisín, kde mají obyvatelé také své požadavky a věřím, že jim budeme moci nějakým způsobem pomoci. Další akcí, která se v příštích měsících bude ve Dmišticích realizovat, je rekonstrukce veřejného osvětlení. V rámci akce pokládky nízkého napětí společnosti E.ON město Milevsko vybuduje celkem 26 sloupů veřejného osvětlení. Celá akce započne příští týden a dokončena by měla být nejpozději do konce září. Pro město bude veřejné osvětlení realizovat firma Služby města Milevska a náklady se pohybují ve výši 1 712 000 korun. Tolik o místních částech a mějte se hezky. Naschledanou. Jedním z důležitých bodů zasedání rady bylo schválení repase oken na spořitelně, na náměstí. Jak víte, Milevsko má přes 30 velkých hodnotných budov, o které se musí starat. Tak my to tak děláme. Takže víte, že loni jsme opravovali střechu na spořitelně nákladem asi 3 miliony korun, takže střecha je ve výborné kondici. Teď ovšem jsou na řadě okna, které jsou v havarijním stavu a rada se rozhodla, že je nechá opravit. Podotýkám, že budova je památkově chráněná. Těch oken tam je 39 kusů a celková cena bude 1,24 milionu korun z daní. Takže my podáváme žádost o dotaci na Jihočeský kraj. Uvidíme, jak to dopadne. Doufejme, že nám na to přispěje, ale těšíme se na to, že ta spořitelna bude vypadat zase ještě více k světu, než jak je tomu doteď. Vážení přátelé, jsem moc rád, že nás sledujete, že nás kontaktujete se svými někdy pochvalami, někdy kritikami, tak to má být a to také očekáváme. Tak, abyste věděli, že nás netrápí jenom ty veliké investice, kterými se tak trošku vždycky vytahujeme, tak na úplný závěr tohoto vysílání jsem pro vás připravil takovou maličkost. Ale jak víte, i z drobných maličkostí musí mít člověk radost. Tak asi před měsícem jsem šel přes náměstí a viděl jsem tady vykopnuté dvě dlaždičky na té dlažbě u schodiště na náměstí. Zrovna v tom místě, kde lidi nejvíc chodí a kde to překáží. A měl jsem strach, že ty dlaždičky tam budou ležet možná do konce turistické sezóny. Tak se podívejte, jak to dopadlo. I z těchto maličkostí máme radost. Máme radost, že už snad konečně přijde jaro a máme radost z toho, že příští týden, 26. dubna, vás budeme moci přivítat při pokračování našeho pořadu Nad postřehy občanů. Tak se budeme těšit. Na viděnou. Snad a doufejme se začíná blízkat na lepší časy. První vlaštovky jsou již tady. Některé děti můžou do školek a do škol a také tradiční čtvrteční trhy na Mileckém náměstí. Ty první letošní byly 15. března. Takže doufejme, že to bude postupně pokračovat. Záleží ovšem také na každém z nás. Bylo to ve čtvrtek 15. dubna, kdy jsem se zastavil za bývalou spořitelnou, respektive muzeum Maškar. Pane místostarosto, povězte mi, co je to dnes za akci tady? Tak dneska jsme se tady sešli, abychom vysadili tři stromky mandloní. Jedná se o mandloně, které nám byly dodány z Hustopečí, z našeho partnerského města. Jedná se o dar pana Šmukaře a paní Kopové, majitelky mandlárny. Jedná se o nápad, který vzniknul vlastně při uzavření partnerství s města Milevska, s městem Hustopeče, kdy nás napadlo, že bychom mohli tady mandloně, které jsou proslulé v Hustopečích, kde jsou velké sady, tak jsme dostali nápad, že bychom je tady mohli vysadit. Dneska dochází teda k samotné realizaci, no a budeme si přát, aby se jim dařilo tak, jako se daří prozatím Milevsko-Hustopečskému partnerství.
A povězte mi, tato tady u nás přežije, vydrží? No, já nevím teda, jestli přežije, budeme se modlit, aby... A máte tady klášter, tak to asi vyjde, že to tady půjde, takže tady jde o to, aby se lidi pokochali tím, jak kvete. Protože mandloň, pokud nebude mít plody, což se může stát, protože asi nevydrží, tady ty mrazy, které přijdou, protože je to strom, který první kvete ze všech stromů. Ale když se člověk potěší s těmi květy, tak má zase do podzimku prostě to srdíčko šťastný. Co se s tím musí udělat? Zastřihat? Musí se upravit kořenový systém, protože při dobývání může dojít k poranění, může být nalomené, jako je tady, takže musí to nalomení se musí odstranit, aby ta měl možnost vytvořit znova kálusovou jednotku, z který vyrostou nový vlásečnice, který vlastně ty vyživujou. Nevyživuje, strom nevyživuje hlavní kotvící, ale vlásečnice tohle to je. Třeba pomoct tomu stromu v tom, aby se vyrovnala nadzemní a podzemní část. Ten strom, protože má poronin, musíme zmenšit listovou plochu, aby to ty kořeny stačily vyživovat. Zase musíme tvořit to, že to, co jde nahoru, to musí jít všechno ven. Tady nám to tvoří takový blbej dvoják, který už je hodně vysoký. To znamená, že tu korunu otevřít a zase tady je očko, tak aby ta koruna se nevykláněla, tak se musí zase zpátky vracet. To znamená, že to musíme vrátit na tuhle tu větev, aby jsme docílili ty rovnováhy, ty budoucí koruny. A pak se to většinou zakracuje o 2/3 dolů. A zase na to očko, který jde ven, aby se nám ta koruna nešplhala dolů, ale šla do boku. A půjde ven, jo? Celá zna. Kateřině, to z Mlevské galerie M mi přišlo toto video, včetně textu. Zde je. Bylo již tradicí, že s příchodem jara fotografové skupiny Terry Foto Sokola Písek zahajovali svoji výstavní činnost v galerii M v Mlevsku. Ale již druhým rokem pandemie zasáhla do našich výstavních plánů, proto se pokusíme představit výstavu alespoň videozáznamem. Tentokrát představíme mlevské veřejnosti práce 16 fotografů, které vytvořili za poslední období. Mezi vystavujícími je i náš nejstarší člen Standa Mára, který se v letošním roce dožívá krásných 89 let, jezdí po městě na elektrickém invalidním vozíku a fotí. Vážíme si vynikající dlouhodobé spolupráce s Mileckou galerií M i v zájmu mileckých přátel fotografie. Skupina Terry Foto Sokola Písek již druhé desetiletí prezentuje fotografie svých členů na výstavách v tuzemsku i v zahraničí, uskutečněných v partnerských městech Písku. Jde o německá města Wetzlar, Degendorf, včetně Patlingu a město Bad Leonfelden v Rakousku. Pro mladé v písecké fotografii organizujeme společné pracovní dílny a umožňujeme jim prezentovat své práce na společných výstavách. Tolik Vladimír Teringl, předseda skupiny Terry Foto Sokola Písek. Thank you.
Výlet do Blanského lesa jsme zahájili na kleti. Vzhledem k mé sportovní kondici jsme k dosažení vrcholu zvolili lanovku, která vyjíždí z Krasetína. Na vrchol míří také několik pěších tras, z nichž ta nejznámější vede přímo pod lanovkou. Zhruba po 15 minutách 383 metrech převýšení, které lanovka překoná téměř po 1800 metrech, jsme na vrcholu 1074 metrů nad mořem nedaleko hvězdárny. Ta se začala budovat v roce 1957 pro náročnější pozorování v místě s vynikajícími klimatickými podmínkami, které bylo pro astronomická pozorování využíváno již od minulého století. Na vrcholu nalezneme i roubenou chatu, která se nazývá Terezína chata a je chráněná jako kulturní památka. Dále zde můžete navštívit Josefovu věž. Kamenná novogotická stavba, navržená architektem Psalabou a postavena v letech 1822 až 25, je nejstarší rozhlednou tohoto typu v Čechách. I své jméno dostala podle jejího zakladatele Josefa Jana Nepomuka ze Schwarzenbergu. Je vysoká 20 metrů a na její vrchol vede 110 schodů. Za jasného počasí můžete pozorovat krásy Alp, Lipno, věže elektrárny Temelín a mnoho dalšího. Hora Klét je také velmi známá i svým televizním vysílačem. Po návštěvě kletě jsme si to namířili na nedaleký dívčí kámen. Zříceniny gotického hradu, dříve také nazývaného Manštejn či Manštejn, stojí na skalnatém ostrohu nad půzkým Krymského potoka. V roce 1349 vydal král Karel IV. Listinu, v níž povolil stavbu hradu bratru Joštovi, Petrovi, Janovi a Oldřichovi z Rožmberka. Na místě hradiště z rozhraní starší a střední doby bronzové založili Rožmberkové hrad, který byl vybudován na ochranu jejich rozsáhlého majetku. Rožmberkové drželi hrad s výjimkou několika málo let na počátku husitských válek po celou dobu jeho existence. V roce 1394 tady ozbrojená panská jednota krátce věznila krále Václava IV. V roce 1420 byl hrad obležen vojskem Jana Žižky, které pobořilo podhradní městečko, ale samotný hrad odolal. A pro zajímavost, na hradě v té době, tedy v roce 1470, bylo 24 střelců a inventář zásob uvádí 21 kulek do tarasnice, kupu kulek do píšťal, 30 kopšípů, 2 sudy střeliš, 10 pavés, 3 soudky prachu, 15 píšťal, 2 měděné tarasnice a 1 houfnici. V 15. století bylo zesíleno opevnění hradu, poslední opravy byly provedeny ještě v roce 1506. Krátce poté však byl dívčí kámen na základě rozhodnutí Petra z Rožmberka opuštěn. A již v roce 1541 se hrad uvádí jako pustý.
Po rozpadu rakousko-uherské monarchie v roce 1918 vzniklo na jihu Čech několik elektrárenských svazů. Soukromí podnikatelé, hlavně mlynáři, budovali drobné elektrárny. Jednou z prvních po válce byla i elektrárna na Křemském potoce. Inženýr Stybral požádal o vodoprávní řízení za účelem stavby menší elektrárny na Dívčím kameni v místě bývalého Hamru. Využil již částečně vybudovanou štolu z dob plánů na projekt Dunajsko-Oderského kanálu, který byl ve Vídni po stížnosti voroplavců zamítnut. Od nádrže u Hamru Dívčí kámen, kde je v současnosti restaurace, je voda vedena také potrubím, vedoucím romantickým údolím, místy spíše kaňonem. A jeho temný hukot a vibrace na mě působily až depresivně, jako Vernův román Vynález zkázy. Elektrárna na Dívčím kameni byla po druhé světové válce znárodněna. V provozu byla do 20. dubna roku 1980, kdy spadl ze sousední skály asi 5-tunový balvan a narušil zdivo elektrárny. Provoz byl zastaven a v červnu roku 1990 byla elektrárna stržena a strojní zařízení uloženo jako muzejní památka. Na podzim roku 1994 byla postavena elektrárna nová, na místě vzdáleném od možnosti spadu kamení ze sousední skály a od 16. června roku 1995 znovu dodává elektrárna proud do sítě. Ahoj! Závěr dne pak patřil návštěvě Zlaté koruny, bohužel již po zavírací době. Cisterciácký klášter byl založen roku 1263 českým králem Přemyslem Otakarem II. Původně se klášter jmenoval Svatá koruna z latinského Santa Corona podle relikvie trnu z Kristovy koruny, kterou Přemysl Otakar II. Obdržel nepřímo od francouzského krále Ludvíka IX. Svatého. A jak to tak bývá, prošel dějinami celou řadu otřesů i časů rozkvětu. Byl zničen Vítkovci, začal rozvíjet kolonizační aktivitu, například 50 nových vsí na Boleticku, která v současném cisterciáckém prostředí nemá obdoby. Roku 1354 klášter vyhořel. Také byl dvakrát přepaden a vypálen husitskými vojsky. Až do 20. století byl stále ve středu zájmu řady hodnostářů a panovníků. Od roku 1945 je klášter přístupný veřejnosti. Je zde instalovaná výstava o životě mnichů a jejich působení v jižních Čechách. Dnešní podoba budovy kláštera je výsledkem přestaveb v několika epochách, a tedy i v různých architektonických stylech.
Věděli jste, že Česká republika přechází na nové vysílání DVBT2? Jste-li zákazníkem Nej.cz, máte ale vše vyřešené. Můžete se tedy pohodlně posadit a přemýšlet, na co se dnes podíváte. S námi máte možnost výběru z více než 200 televizních stanic. A nabídku stanic si můžete každý měsíc sestavit sami. Doporučte přátelům přechod k Nej.cz nebo se staňte novým zákazníkem a získejte slevu na 6 měsíců. S Nej.cz máte přechod na DVBT vyřešený navždy. Nenechte své zážitky a vzpomínky zapadnout. Uchovejte jak pro sebe, tak i další generace. Generace. Ivan Raška, televizní opravná se specializací na opravu televizorů, montáž a opravy televizních a satelitních antén a opravy běžné spotřební elektroniky. Dejte ještě šanci svým starším přístrojům. Mohou sloužit další roky k vaší spokojenosti. 606 851 787. Eventuálně na pevnou 382 524 038. Ivan Raška, televizní opravna. Ve čtvrtek 26. dubna proběhla v Milevském domu kultury valná hromada svazu průmyslu a dopravy. Na otázku, jakou funkci svaz plní a co bylo účelem tohoto setkání, nám odpověděl inženýr Kázecký, kandidát věd, generální ředitel ZVVZ akciové společnosti a také nově zvolený prezident svazu průmyslu a dopravy. Svaz průmyslu a dopravy České republiky je nejsilnější zaměstnavatelský svaz. Zahrnuje více jak 1000 organizací, které mají dohromady přes 1 000 000 zaměstnanců. Hlavním účelem Svazu průmyslu a dopravy je ochrana zájmů podnikatelů a zaměstnavatelů. To znamená především lobování vůči vládním institucím, připomínkování zákonů v parlamentu, účast na tripartitních jednáních společně s vládní stranou a odbory. Prostě vytváření optimálních podnikatelských podmínek pro průmysl na území České republiky. Hlavními body dnešní valné hromady Svazu průmyslu a dopravy České republiky byla jednak změna stanov, jednak projednání strategie do roku 2004, tedy do roku, kdy Svaz průmyslu předpokládá, že by Česká republika mohla vstoupit do Evropské unie, a za třetí kompletní volby do orgánů Svazu průmyslu, to znamená představenstva, dozorčí rady a tak dále. V odpoledních hodinách navštívil jednání místopředseda vlády Vladimír Špidla. Nejdříve se však sešel ke krátkému jednání se starostkou Ivanou Stráskou a poté si v ZVVZ prohlédl zkušební termolýzní jednotku na likvidaci směsného plastového odpadu.
Ve svém projevu ke kapitánům českého průmyslu se hlavně soustředil na téma sociálního dialogu. Je pro nás vysloveně důležité, aby existovaly svazy zaměstnavatelů, aby existovaly reprezentativní organizace v podnikatelské sféře, protože bez těchto reprezentativních organizací koncepce sociálního dialogu, účinného sociálního dialogu není možná. V pondělí 30. dubna proběhl na Milevské radnici poslanecký den doktorky Jitky Kupčové, poslankyně za ČSSD. Nejprve řešila soukromé problémy několika jednotlivých občanů. Týkaly se restitucí a kampeliček. V následující besedě s občany, kterých se sešlo minimum, jak vidíte, se kromě jiného řešila zaměstnanost v regionu. Jako každým rokem vyrazil lampionový průvod, nevím proč se mu tak stále říká, z náměstí za doprovodu Kovačky. Letošní mimořádně teplé počasí přinutilo Katy, vlekoucí nebohou čarodějnici, vzít si na sebe krátké kalhoty. Na místě ohnivé exekuce výše uvedené nebožačky jejíž očekával mnohohlavý dav daňových poplatníků se svými ratolestmi. U této příležitosti byl také oficiálně zahájen sezónní provoz zahradní restaurace v amfiteátru Domu kultury. My, co to máme blízko, z toho máme radost. Nechce někdo koupit čarodějnici nebo vyměnit? Ne. Tady ho máš, za námi stojí. Dalším z celé řady hostů, paní Stáni Suchanové v pořadu Večery pod lampou v Galerii M, byl hudebník Jiří Skivín. Přestože byl pořad přeložen o den dříve, diváci a řekl bych, že většina již stálých si ho nenechala ujít. Stalo se tak ve středu 2. května. Že si dokonce pamatuju na Voskovce a Werycha. Byl jste v jejich divadle? Nebyl jsem v jejich divadle, byl jsem s maminkou v roce 49 ve Slávii, si pamatuju. A oni tam přišli a schodili tam lampu. To mě bylo asi 6 let, to si pamatuju do dneška, jak tam blbli a říkají nazdar Evo, protože znali moji mámu, že herečku. Takže a to si do dneška pamatuju, jak tam v té Slávii blbli a dělali fóry a tak. No pak musím Voskovec zase potom odjel, jak se vrátili nějak. A co je Ježkova hudba? No to mě bere a dokonce se mě stala taková zajímavá věc, že paní Francis Ježková, když tady byla v Praze, ano. Tak mi jednou říká, pane Stivín, já mám nějaký starý pásky po Ježkovi, já vám je dám, jo. A tam mě myslím, tam myslel Martinu a Ježek a to. No a ona mě dala, já jsem si tak podíval, říkám si, ta jedna krabička, to není přeci pásek. A odevřu to a on to byl film. Ano. Barevný film. Kodak. 16. z roku 1942. A byl to natočený pohřeb Ježka v Americe. Takže já ten mám, ten vlastním. Ve dvou dopoledních pro dětské diváky a jednom večerním představení pro dospělé se v pátek 4. dubna v Milevském domu kultury konal již 25. výměnný koncert pěveckých sborů. Vystoupily v něm dětské sbory 1. a 2. základní školy Milevsko, Milevský dětský sbor a pěvecký sbor Píseckého gymnázia.